V nových červenobílých dresech nastupovali fotbalisté SK Mondy Štětí v sobotu 9. listopadu k poslednímu letošnímu mistrovskému zápasu na domácím trávníku. Soupeřem jim byl vedoucí celek tabulky FK Slavoj Vyšehrad. Štětí začalo odvážně a od úvodního hvizdu se tlačilo do zakončení. Diváci zpozornili při střele Tichého z hranice pokutového území a ošemetnou situaci musela řešit obrana Vyšehradu i v 10. minutě. Netrvalo však dlouho a domácí mohli pikat za nedůrazné brání Baha, který po čtvrthodině zahrál krátkou hudební symfonii na obě tyče. Odpověděl Rejman navštívenkou 22 metrů a brankář Mokrohajský přijal pádem na zem. Hodně volného prostoru ke střele dostal Frohna, bylo to ale z velké dálky a Michovský se po míči stačil včas natáhnout. Na housle Hendrichovi zahrál Cibulka, ale Benda branku Vyšehradu netrefil. V závěru poločasu si slibnou příležitost skórovat vypracoval ještě hostující celek, ale Budějský z volného přímého kopu Michovského nepřekonal. Hned po změně stran Mbach se střelou tak dlouho váhal, až mu do ní vběhl Belák a bylo po šanci. Na první branku zápasu se čekalo do 55. minuty. Hráči Vyšehradu si tak dlouho přihrávali před brankou, až se rozhodl vystřelit červený a odražený míč mezi tři tyče snadno poslal Jung. Velké pozdvižení přinesl na hřiště zákrok Hendricha Naransdorfa, po kterém se domácí po právu dožadovali penalty. Když pak rozhodčí vnuk nepísknul v pokračující akci ani faul na Hiku, tak bylo o zábavu postaráno. Štětská ofenzíva pokračovala a po hlavičce Randorfa se štěstí přiklonilo na stranu hostů. Červené karty ušetřil rozhodčí za úder loktem do obličeje vyšehradského Junga. Jak minuty na ukazateli spole rychle naskakovali a blížil se konec zápasu, tak domácí všechny své síly vrhali do útočení. Zkušení hosté kontrovali střídajícím červeným, ale hradbu těl před sebou neprostřelil. Poslední slovo měli nakonec přeci jenom hosté. Mojdl dostal přihrávku ve správný okamžik a pěkným blafákem pečetil výsledek zápasu na 2-0 pro Vyšehrad. Hráči i diváci byli hodně zklamaní. Nejenom z výsledku, ale měli také pocit, že zápas nebyl hlavním rozhodčím řízen stejným metrem. Štětí herně proti vedoucímu celku tabulky špatný výkon nepodalo, ale body pro ně žádné nezůstaly. První půle 0-0, trefili jsme dvě tyče, nedali jsme dvě nebo tři vyložené šance, takže jsem byl, neřeknu nespokojený, to ne, ale prostě to fotbal přináší, že se šance nedají, ale věřil jsem tomu, že druhou půli góla dáme, to se nám povedlo. Měli jsme tam jednou štěstí za stavu 1-0, pak jsme to pojistili gólem na 2-0, myslím si, že to vítězství bylo zasloužené a i to, že jsme vyhráli o dva góly, takže to odpovídalo, protože za stavu 1-0 jsme tam měli tři nebo čtyři obrovské šance, které jsme špatně řešili a pak zbytečně ten závěr utkání byl nervózní. Vlastně dali jsme na 2-0 v nějaký 89. A tak to beru jako zasloužené vítězství. No, tak my jsme si určitě před zápasem uvědomili, že sem přijde kvalitní soupeř a to se potvrdilo, ten soupeř byl velmi zkušený. I když jsme hráli doma, tak bylo těžké se dostat k brance a vytvořit si nějaké šance. Přesto jsme si vytvořili ať už standardní situace a i nějaké pološance, náznaky šancí a nedokázali jsme to zužitkovat. A samozřejmě druhý poločas jsme pokračovali, myslím si, ve slušném výkonu z prvního poločasu. Ta hra byla taková vyrovnaná, snažili jsme se víc tlačit, ale bohužel to se nám nepodařilo. Bylo to určitě těžké proti takovým soupeři. Navíc myslím si, že ty kluci by museli podat na nějaké nadstandardní výkony, aby prostě to utkání jsme dotáhli do vítězného konce, protože soupeř byl velmi kvalitní a ono někdy i v fázích hry to bylo ne proti 11, ale 12 hráčům, a což určitě je složitý a samozřejmě jsme smutný, ale nemůžu klukům asi vytknout to, že by nějakým způsobem zápas neodmakali, neodjezdili. To nebylo určitě na hřišti vidět, měli chuť a snažili se i bojovali, ale bohužel vykýžený efekt v podobě bodů to nepřineslo. Před posledním utkáním podzimu v neděli 17. listopadu v Louňovicích proti druhému mužstvu tabulky patří Mondy Štětí se 13 body 11. místo. A kdyby se mu podařilo na závěr bodovat, tak by zima byla přeci jenom o něco klidnější.